Kde domov můj, kde domov můj? Voda poučí, poučí nám, hory šumí, poskali nám, v sadě smí. Čau. A je odvoleno. Přátelé, dokonáno jest. Já mám odvoleno. Je 2:30 odpoledne. Hlas jsme společně s manželkou odezdali. Zvolili jsme nejmenší zlo v naší politice. A šli jsme odvolit. Hele, i když nemáš co volit, tak si z toho, co se tam má dostat i sněmovny, vyber to nejmenší zlo. A je v tom hoď. Ono stejně to dopadne všechno jinak. To už je stará známá ta pravda, se vždycky říkalo, všechno jinak. Takže vidíte, já, který jsem se rozhodoval, tak mě to tyjo nedělo po tý druhý. A říkám, vezmu něco, vezmu nejmenší zlo, zaškrtám tam 4 kandidáty a hurá, a je odvoleno v Kuněvicích. No, takže přátelé, odvoleno máme a vidíte, jak oban taky. Když budete doma sedět a lamendrovat, upiva to nenaženete. Tak se mějte, ahoj Lukáš, čau. Kde domov můj, kde domov můj? Voda poučí, poučí nám, hory šumí, poskali nám, v sadě smí se jara květ. Tak přátelé, za chvilku vám to začne. Budou volby a budeme volit. A mě doma učili, volte voli, volte krávy, jen nevolte radikály. Jenomže, teď už nemůžu hodnotit, protože on je pátek. A to bych se mohl dostat do nějakého problému. A co ty na to říkáš? Umy. Ne, to třeba zžiju, ale přátelé, nebudu volit ty voli, nebudu volit ty krávy a nebudu volit ani ty radikály. Čímž pádem chytrý mu dojde, že z toho nejde vybrat nic. Ale vy, jestli jste si vybrali, je to vaše právo a běžte. Protože dát svůj názor, jestli jste si v tom vybrali, jestli si vezmete hnutí ne, nebo pětikoalici, nebo okatou můru, nebo jestli si vyberete, já to řeknu, travnaté polička, nebo monarchistickou stranu, je mi to úplně jedno. Protože přátelé, volby je věc demokratická, svobodná. Já třeba osobně vím, že nepůjdu volit Pirátostan. To vím úplně přesně. Vím taky přesně, že nepůjdu volit hnutí ne. Protože už je čas říct tomu člověku ne. Pokud se tady zbývá okamžitá můra, přátelé, ta je zase na mě radikální, ty vole. Je zase psychopatická, ale mě když by paska palici cévka, tak to klidně dám. A pro ty, kteří mají strach, že vyhraje socialistická strana, přátelé, čeho se bojíte? Jestli se to máte takový strach, že to vyhraje, hele, to se přijďte za mnou, já vám klidně půjčím Marxovo spisy, mám to rozmaskovaný. Maminka jsi říkal? Nikdy nevím, že se bude hodit. A pokud v té naší demokracii už 4 roky ty komunisty tady vládnou. Ale nicméně, je to na každým, za pár hodin vám to začíná. Já se ještě nerozhod, protože ještě doma se Šárkou furt nevíme, budu volit, přátelé, menší zlo. Menší zlo, který bude pro nás prospěšný, takže ještě nevím, zítra volba nejdu, protože zítra, to se dozvíte, mám jiný program než volby, protože jsou mi určitý lidi bližší než volby. Ale dneska se ještě rozhodnu, co volit a co tam hodit, protože fakt nevím. No a přátelé, to je pro dnešek, teda prozatím všechno, ještě přijde video z unboxingu, takový nějaký zajímavý. Takže se máte na co těšit, no a já se s váma loučím. Mějte se hezky
přeju vám šťastnou volbu, šťastnou ruku a vzpomeňte, že volby jsou svátek demokracie a ne anarchie. Takže volte rozumně, volte tak, podle vašeho nejlepšího uvážení, vědomí a svědomí. A ať budete volit fialový, puntičkovaný, bledě modrý, čtverečkovaný, šrafovaný, je to úplně jedno, protože to je váš svobodný názor a ten lácký. Takže se mějte hezky. Ahoj, Luky. Čau.